Čau, já jsem Honza. Všichni jste určitě viděli toto video. Pokud ne, tak bych vám doporučoval se na to podívat, protože v tomto videu o něm budu docela dost mluvit. Taky mimochodem už zase končí škola, takže budu nahrávat víc videí, což myslím, že je celkem fajn. Víc informací už ve videu, tak si ho užijte. No, takže tady jste viděli mé nové intro. Udělal jsem si nové intro a taky outro, protože za prvé mi obojí nepatřilo a za druhé se změnou jména mého kanálu, no a prakticky po všech ostatních sociálních sítích jsem si chtěl vyměnit i intro a outro. Důvod změny jména mého kanálu byl, že starý název bych řekl, že zněl trošičku nějak jako když matka oslovuje své 5leté dítě. Bez toho oficiál samozřejmě. Ten konec jména mého kanálu jsem ocenil taky, protože jsem si nakonec uvědomil, že když mám na konci mého jména oficiál, nedělá mě to ani trochu víc profesionálnějším. Což nechápu, proč jsem si před 2 lety myslel, ale dobře. Také, prosím řekněte mi, jestli se vám líbí moje využití nové YouTube funkce rozdělování videí, protože nevím, jestli to má vůbec cenu. Vím totiž, že někteří lidé rádi přeskakují části mých videí, třeba jako intro nebo konec videa, ale na druhou stranu má videa nejsou zase tak dlouhá, ty, která nahrávám odteď, myslím. Přesuneme se konečně k hlavní části videa. Toto video jsem dělal v průběhu 1 měsíce. Možná mi teď nevěříte, ale za chvíli možná budete, protože jsem dal do toho mraky přípravy. Tak se jdeme podívat na přípravu. První jsem si stáhl Minecraft Spigot server na verzi 1.12.2, protože na stejnou verzi používám Laby mod, který mi povolil, abych viděl stisknuté klávesy na obrazovce. Dále jsem si dal pár pluginů na můj server. Ty pluginy byly Advanced Portals na rychlé přesouvání mezi světy, Holographic Displays na vytvoření nového textu pro checkpointy, Multiworld, abych mohl mít víc světů na jednom serveru, No Fall Damage, abych to měl stejný jako na Hypixelu, a World Edit, abych ocenil všechny chyby, které se staly v některých lobíčkách. Sice v některých pouze, ale byly fatální ty chyby. Ani jsem server nezapínal a stál jsem si Minecraftový v úvozovkách mod, který se jmenoval World Downloader, který stavoval světy z různých serverů. Stačilo se pouze připojit na server, stisknout tlačítko na hlavní obrazovce a procházet se. No, takže to jsem udělal pro 18 světů. Nebyl to příliš krátký proces náhodou, protože jsem to stahoval přibližně 2. týden po začátku karantény a to na Hypixelu byly tisícové fronty. Dále jsem všechny tyto světy natáhl do složky se serverem a svět po světu jsem je editoval. Postupoval jsem tak, že jsem nejdřív nastavil spánu světa, zabil všechny entity a zbytečné texty, vytvořil jsem kompletně nový text s checkpointem a odstranil ostatní checkpointy, protože jsem parkour stejně dělal ve smyslu, že celý jeden lobby parkour se musí udělat najednou. Nakonec jsem dal ještě několik důležitých command bloků pod nášlapnou desku s checkpointem a portál, který mě přinesl dál. Tyto kroky jsem udělal na 17 dalších světech a bylo prakticky hotovo. No, vlastně nebylo. Jak jsem dříve říkal, v některých lobíčkách byly fatální chyby a bylo to 5 lobíček. První chybné bylo hned Limbo lobby. Problém v tom lobíčku byl, že World Downloader věděl moc dobře, že Limbo lobby je v endu, takže dal Limbo lobby do endu. Jenže problém je v tom, že v tom World Downloaderu je chyba, že pokud je nějaká stavba v místě, kde by měl být základní end ostrov, což ta Limbo stavba byla, tak to automaticky vytvoří end ostrov i s Enderdrakem kolem té stavby. Což byl podstatně velký problém, protože pokaždé, když jsem chtěl spustit server, tak jsem musel zadat příkaz pro zabití Enderdraka a odstranit ty 2 bedrockové stavby. Nakonec jsem zjistil, že když položím poblíž souřadnic X0Z0 End Portal, tak se drak spawnovat znovu nebude. Druhé chybné lobby bylo Build Battle lobby. Tuto chybu jsem si spíš ale zavinil já sám, protože při probíhání stahování World Downloaderu jsem omylem v tom navigačním kompasu pro pohyb mezi lobíčky stiskl Main lobby
A ve World Downloaderu jsem měl zapnutou funkci Override, což znamená, že terén, který nebyl zabraný nějakými bloky, může být přepsán bloky z jiného světa. No a jak jsem se připojil na main lobby, tak jsem musel odstranit dost viditelné části hlavního lobíčka World Editem. A nebylo to lehké. Třetí lobíčko, které se pokazilo, bylo UHC Champions. Chyba, která se stala tam, byla, že skořila tato dřevěná věž, která je z nějakého důvodu obklíčená lávou a ohněm. Design 10 z 10 od Hypixelu. No a takže jsem musel ten svět stáhnout znovu a dát game rule do Firetick na false. Čtvrté lobíčko, které se pokazilo, bylo hned to lobíčko za předešlým. Bylo to TNT Games lobby. Tady se pokazila jedna důležitá věc, která je v názvu lobíčka. No a jinak řečeno, hned za parkourem bylo hodně TNTček a někde tam byl i oheň. Takže oheň zapálil většinu TNTček a odbouchla se polovina lobíčka. Naštěstí parkour zůstal v pořádku. A poslední, páté lobíčko, které se pokazilo, bylo SG Blitz lobby, kde byl zase oheň vedle dřeva. Akorát tentokrát jsem udělal jinou věc než ve třetím lobíčku. Některé části parkouru jsem nechal schořené, protože nešly ty chybějící bloky skoro poznat, že by tam chyběly. No a když jsem všechno připravil, bylo čas to všechno vyskákat. Skákání parkouru nebylo příliš složité, sice u některých lobíček jsem měl víc pokusů než u ostatních. Takže se podíváme na moje faily. Při parkouru jsem zároveň používal replay mod. Jak funguje, se podíváme v sekci editování. I když to zní docela hloupě, tak editování toho videa byla jedna z nejdelších částí dělání toho videa. Proč? Se možná ptáte? No, mám na to lehké vysvětlení. Vytváření věcí v replay modu. V replay modu jsem totiž u všech 18 částí musel najít ten pokus, který se mi povedl, ostřihnout ty nepovedené části a pak udělat kamerové úhly. Jenže s replay modem, pokud jste si nevšimli, byla jedna docela výrazná chyba. Ta chyba byla, že u dalších nahrávek bylo těžké správně nastavit konečný time keyframe. Jenom rychlé vysvětlení. Time keyframe v replay modu určuje, jak rychle se určitá část nahrávky, nebo klidně celá nahrávka, má přehrávat. Ale většinou ti, co používají replay mod, ignorují, jak by ty time keyframey měly být nastaveny, protože replay mod spíše používají k timelapsům. No a protože moje video rozhodně nebyl timelapse, tak občas ve videu byly vidět jasné neshody rychlosti přehrávání. Upřímně se mi ale nechtělo každých pár vteřin měnit rychlost přehrávání vid filmu, takže jsem s tím nic moc neudělal. Jinak replay mod byl doslova nejdelší část videa, takže ostatní věci jako třeba Coffin Dance meme na konci, za který jsem dostal žlutý dolárek, děkuju moc YouTube, mi netrvaly tak dlouho. Nahrávky parkouru jsem jenom nastrkal vedle sebe, dal jsem tam nějakou hudbu, ještě ty animace a bylo hotovo. A teď se dostaneme k poslední a řekl bych, že i zajímavé části videa, protože mám pro vás takovou výzvu. Já totiž pošlu na můj Dropbox archiv se serverem a všema 18 světy.
Váš úkol bude do 23.8.2020 natočit přes OBS nebo jiný natáčecí software váš nejlepší pokus vyskákání všech 18 parkourů. Nemusíte je samozřejmě skákat všechny najednou. Dejte ty pokusy buď na Google Disk nebo na Dropbox a pošlete mi jejich odkaz na e-mail honzej2535@gmail.com. Mám ale předtím pár pravidel. První pravidlo je, že nesmíte používat hacky nebo příkazy, na které nemáte povolení. Potom uvidíte na serveru. Druhé pravidlo je, že musíte šlapat na všechny nášlapné desky s nápisem nad nimi a musíte skákat parkour, jako kdyby tam byly i ty desky, které jsou na doopravdovém Hypixelu. Třetí pravidlo je, že zastavení natáčení videa je povoleno pouze na každém konci všech 18 parkourů v těch zelených dírách. Pokud uděláte fail, vymažte video s failem a zkuste to znovu. A čtvrté pravidlo je, nepište nic do konzole. A teď jak spustit server. Zapínání serveru je velmi lehký proces, ale předtím, než vůbec server zapneme, tak se podíváme do správce úloh. Takhle vypadá už správce úloh na vyšší úrovni. Takhle vypadá na normální úrovni, takže ho musíte mít takhle na vyšší úrovni. Běžte do karty výkon a tady máte vaše součástky počítače. Je tu váš internet, disky, grafická karta a my teď musíme do paměti. A tady máte dostupnou paměť. Pokud toto číslo šahá od 3 do 4, tak je to v pohodě, klidně můžete mít i víc dostupný, já mám třeba například skoro 11, když mám vypnuté všechny programy. Proč 3 se možná ptáte? Tak 3 jsou totiž rozdělený na zhruba 1,5 GB, aby Minecraft běžel správně, a 1,5 GB, aby server běžel správně. Takže pokud máte všechno toto v pořádku, tak můžeme pokračovat dál. Takže si najděte nejdřív ten odkaz, který je v popisku videa. A potom, jak už máte ten odkaz, tak běžte do vašeho internetového prohlížeče a vložte ten odkaz do tohoto vrchního řádku. Tady byste se měli dostat na tuto obrazovku honzej2535hypixel.challenge.zip a zde musíte kliknout na tlačítko stáhnout. Stáhněte si to třeba na plochu, nebo klidně to normálně stáhnete do složených souborů. Já si to radši vždycky stahuji na plochu. Nemělo by stahování trvat dlouho. Je to jenom 60 MB, takže ani ne 4 GB. Jakmile máte staženo, tak se podívejte do stažených souborů nebo na plochu. Já jsem si to stáhl tady na plochu. Už to tady mám a klikněte pravým. A záleží, jaký program máte na prohlížení archivu. Já používám WinRAR. Windows počítače mají většinou 7-zip, ale mělo by to být podobný. Prostě klikněte na tlačítko extrahovat a mělo by všechno fungovat v pořádku. Jak to extrahujete, tak tady budete mít trošku server. A tady máte všechny ty světy a ještě tady několik dalších souborů. S tím do toho radši moc nehrabejte se, protože můžete něco rozbít. Takže jakmile toto máte extrahováno, tak to prostě nechte na ploše. Zapněte si Minecraft s verzí 1.12.2, to je důležitý, verze jenom musí být 1.12.2, jinak to nebude fungovat. Tak, já už mám zaplnit Minecraft. Takže jakmile to máte, tak běžte do multiplayeru. A já teď tady odstraním toto, abych vám ukázal, jak se to znovu vytváří. Takže, jakmile máte spuštěný Minecraft, tak najděte soubor, který se jmenuje Run. Někteří můžete mít vidět i tady to .bat, ale pokud to tam nemáte, tak v pořádku, vůbec to nevadí, není to problém. Prostě ten soubor musí jmenovat Run. Ten soubor otevřete a otevře vám to takhle, tady to černé okýnko. Tohle tomu se říká konzole. Možná vám to tady dá nějakou tady tu blokovací zprávu.
to dejte povolit přístup, jinak vám to nebude fungovat v pořádku. Jakmile to máte všechno tady to, už přestane to házet mraky zpráv najednou, což je úplně v pořádku a dělá to tohle občas, často. Tak můžete minimalizovat to okno, nezavírejte ho, prostě to jenom minimalizujte. A vytvořte si nový server, anebo stačí jenom Direct Connect, já si to vždycky vytvářím kompletně nový. A já si to vždycky pojmenovávám localhost. A server adresu vždycky musíte dát localhost 2.25565. Proč localhost 25565 se možná ptáte, to je kvůli tomu, že pokud hostujete server a není to dáno do publika, prostě ven, tak vždycky tam musí být adresa localhost. 25565 je proto, že tohle je Minecraftový port a to se tam vždycky píše. Jakmile to máte, dejte done. A mělo by se vám tam ukázat Hypixel Parkour a takhle moje profilovka. Potom jenom dejte připojit se na server. A klikněte ano na instalování resource packu, páč to je docela důležitý. Potom tady máte češtinu a angličtinu, můžete si vybrat a jinak to je všechno. A jinak, ten člověk, který poctivě splní parkour nejrychleji ze všech účastníků, bude moct se mnou udělat video nebo livestream. Všichni, kteří se zúčastní, budou mít jejich jména v popisku toho videa / livestreamu. No a to by bylo všechno pro toto video. Hodně štěstí při skákání parkouru pro ty, co se zúčastní. Doufám, že se vám video líbilo a doufám, že se vám líbí i moje nové intro a outro. Jinak v dalším videu čau!